A to je taková stylová kočka tady, hej. Pozdrav diváky do videa. OK, čau, já jsem Michal, já vás zdravím do dnešního videa a dneska tady mám po dvou měsících další video. Jop, už to jsou dva měsíce. Ano, lidi, dva měsíce nevyšlo video a zapomněl jsem takovou na jednu důležitou věc. Chtěl bych vám popřát všechno nejlepší do nového roku a snad se si rok 2020 užili. A nebudu to dát nějak obkecávat s těma debilníma kecama. Jak to říct normálně? Ano. Dva měsíce nevyšlo video. Hej, a zase si říkáte, hej Michale, co s tebou je? To máš korunu nebo co? Ne, nemám korunu. Jen jsem strašně líný prase na to, abych natočil video. Taková důležitá věc. Ano, možná si říkáte, hej, proč nevycházejí videa? Ano, je to z toho důvodu. Nebo není to z jednoho důvodu, je z těch důvodů mnohem víc. Ano, za prvé jsem línej. Za druhé, nenapadlo mě žádný nápad, co bych měl natočit za video. A teprve až vlastně dneska, když jsem si řekl, hej, měl bych se začít něco dělat. A další věc, taky když nemám moc času, páč, chodím do práce. A ne, není to vymluva, ano, je to pravdivý, takže... Jaký mám plán na rok 2021, si říkáte? No já vím, že to neříkáte, je to úplně jednoduchý. Konec s parkourem. To je dobrý návrh. To je jako takový trošku jako ripenzí pro mě, ale jako dobrý. Ryb vlogy. A řekni proč. Ryb vlogy. A ryb hry. Přichází totiž nový content. Oh yeah. Moje kočka mi potvrdila, že reakce je ten content, co by každý chtěl dělat. V roce 20... OK, lidi, jsem zpátky po menším failu, který jste naštěstí neviděli, možná jsem za to ani rád. Každopádně ano, a i moje kočka mi potvrdila, že reakce není ten content. A já jsem zapomněl zavřít dveře. Každopádně ano, nebude to jenom pouze o reakcích, bude o to takovej prostě... Nechci prostě kopírovat většinu youtuberů, ale... Nezbývá mi nic značího, než prostě kopírovat, výborně. Ne, kopírovat nebudu, já to dělat trošku jinak tím originálním způsobem. Každopádně nebudu dělat reakce na někoho slavného nebo na někoho doma. Ne. Každopádně, abych to rychle ještě tak jako rychle zhrnul, nebudu dělat reakce na nikoho slavného. Nechci si nahrnout čísla, já si to chci prostě vypracovat svým vlastním způsobem a prostě po svým. Nechci se na nikom přiživit. Takže ty reakce nebudou na někoho slavného, ale možná si říkáte, na co ty reakce, pane bože, budou? Ne, není to na TikTok, ne, nebude to na Reddit, ale bude to na YouTubery, co jsou mentálně postižený. Menší jak já, mentálně postižený. Nebo na stejné úrovni zhruba jak já, copyright strike war. A nebude to na někoho osobního, nechci tady rozjíždět nějaký beef, jenom prostě to bude osobní, můj subjektivní názor. A každý máme nějaké názory a já tomu nikomu názory neberu, takže každopádně vy neberte na mé názory. To asi všechno. A každopádně budou to ještě nějaký rozbalovačky nebo takový něco v tomto stylu prostě. Opening. Ano, opening. Uvozovka. Člověk, co je tam vzadu, dejte mu follow na Instagramu i na YouTube, máte ho dole v popisku. Jo, nabíhejte tam a rozpomujte to tam. Takže jo. Každopádně dole máte ještě jeden YouTube kanál, nerad to říkám, ale budu to muset udělat. Vždycky, když nějaký YouTuber řekne, nerad to dělám, ale musím to udělat. Jo, humi. Ano. Dole máte ještě Tadeáše, na který taky vyjde reakce. Promiň Tadeáši, ale jsi zajímavější než já. Tadeáš game, aim. Tadeáš game má totiž velký aim. To se rýmovalo, nevím no, má, jak. Má pět dní za... Každopádně, ano, nebude to reakce jako reakce, že bych ho hejtil. Ne, bude to reakce jako, že wow, to si děláš prdel. Každopádně, ne, nebude to nějaká hejticí reakce. Jenom prostě subjektivní názor, který prostě se mi líbí. A nechci to nějak víc zatahovat. Každopádně, jo. S bráchou máme taky spoustu plánů. Au, kočka. Máme spoustu plánů. A ty plány budou... Big. Možná big, možná small, něco mezi tím. Takže jakože, normál. Jakože takový, jakože little bit announcement, jakože nevím proč. Dejte like, dejte odběr, zazdělejte to všude možně, užijte si. Pro kočku dejte like, kámo. Junko,
musíš taky říct něco krásně. Like. To bylo krásný, děkuju. Takže jo, pokud vám to líbilo, určitě zanechte dát like, odběr a u dalšího videa, dementního videa, zdárek, párek. Kárek.